Ahoj všichni, vítejte zpátky u dalšího videa z příběhy z Redditu. Dnes se podíváme na opravdu vzrušující téma. Děsivé příběhy, které se opravdu staly. Jsem nadšený, že se do toho můžeme pustit, protože skutečné příběhy patří mezi mé nejoblíbenější a dnes jich pro vás mám dokonce 7. Jsou strašidelné, zneklidňující a některé i trochu podivné a já věřím, že si je pořádně užijete. Dobře, bez dalších řečí, pojďme se ponořit do děsivých, skutečných příběhů z Redditu. Skoro jsem se stala pohřešovanou. Předem se omlouvám, nejsem dobrá spisovatelka, ale udělám, co můžu, abych svůj zážitek popsala tak, že si ho dokážete představit. Tady je popis toho, jak jsem tehdy, před 3 lety, vypadala. 168 cm, 26letá žena, středně dlouhé odbarvené blond vlasy, křivky, váha kolem 80 kg. Na sobě jsem měla černé legíny s vysokým pasem a růžový crop top. Před 3 lety jsem šla pozdě v noci pěšky domů od kamarádky. Byla tma a já tehdy žila v drsné části velkého města. Už jsem zažila spoustu zvláštních a nepříjemných situací, ze kterých jsem se vždycky nějak dostala, takže jsem měla pocit, že jsem skoro nezranitelná, že se mi nic opravdu děsivého stát nemůže. Když chodím sama, vždycky jsem velmi ostražitá a všímám si okolí. Pro jistotu, zhruba v půlce cesty, asi 10 minut od mého bytu, jsem si všimla, že za mnou jede dodávka. Byla jsem na to zvyklá. V mém městě je naprosto běžné, že na mladou ženu v takové čtvrti někdo pokřikuje nebo ji obtěžuje kvůli sexu. Je ostuda, jak otupělá jsem vůči tomu byla. Udělala jsem to, co dělám vždycky. Přešla jsem na druhou stranu silnice, aby šla po chodníku v protisměru. Nebála jsem se, jen jsem byla otrávená. Dodávka pak odbočila do vedlejší ulice a znovu vyjela zpět na tu, po které jsem šla, a zastavila u mě. Ani tehdy jsem se ještě nebála. Stalo se mi to tolikrát, že bylo jedno, jestli mám na sobě něco odhalujícího nebo zimní kabát zapnutý od brady po kotníky. Ta oblast byla nechvalně známá takovým typem chování. Rozhodla jsem se být rázná a pevně jsem řekla, že nemám zájem. Všimla jsem si, že v dodávce sedí 2 muži. Vypadali skoro stejně. Mohli to být dvojčata nebo bratři. Oba měli velmi tmavou pleť, tmavé oči a krátké černé vlasy. Dodávka se ani nepohnula. Naštvalo mě to a tak jsem znovu přišla na druhou stranu, abych se jim vzdálila. Myslela jsem, že to bude stačit, aby mě nechali být. Nestačilo. Pořád se vraceli. Kdykoliv jsem přešla silnici, objevili se znovu. Nikdy jsem nemusela vynaložit tolik úsilí, abych se zbavila nějakého nadrženého úchyla. A právě tehdy jsem se začala opravdu cítit v ohrožení. Projeli kolem mě znovu a já na ně zakřičela a jdou do hajzlu. Myslela jsem, že to zabralo. 3 minuty jsem neviděla dodávku, takže jsem si myslela, že mám pokoj. Pro jistotu jsem vytáhla mobil a chystala se zavolat sestře, se kterou jsem bydlela. V tu chvíli u mě dodávka prudce zastavila. Než jsem stačila mrknout, jeden z těch mužů vyskočil, otevřel zadní dveře dodávky a rychle ke mně vykročil. Agresivně, jako by mě chtěl padnout a hodit dovnitř. V té oblasti je provoz velmi nestálý. Zrovna tam nebylo jediné auto. Myslím, že právě na tu příležitost čekali. Právě když se mě chystal chytit, naklonila jsem telefon a řekla: Pust mě, jsi natáčený. Moji přátelé mají vaši SPZ a policie už byla upozorněna. Byla jsem vyděšená k smrti, ale nedala jsem to na sobě znát. Zůstala jsem tak klidná, jak to šlo. Muž se na chvíli zarazil, jako by přemýšlel, jestli jen blafuju nebo mluvím pravdu. Tak jsem telefon naklonila ještě víc, jako bych divákům ukazovala jeho obličej. Pak skočil zpátky do dodávky a rychle odjeli. Od té noci už nejsem stejný člověk. Bojím se chodit sama, dokonce i ve dne. Vy 2 úchylové z dodávky. Doufám, že si vás karma brzy najde. Narazila jsem na neuvěřitelně děsivou rodinu. Dobře, na Redditu většinou nic nepíšu, spíše jen čtu, takže se omlouvám, jestli udělám nebo řeknu něco, co tu není běžné. V roce 2018 mi bylo 18, teď je mi 25 a žila jsem v Nebrasce, kde jsem vyrostla.
Bylo to největší město Nebrasky, ale i tak bylo v podstatě obklopené poli s kukuřicí a pšenicí. Město se rozrůstalo, takže bohatí lidé začali stavět obrovské domy s rozlehlými pozemky na okraji města. Měl jsem dobrého kamaráda, jehož rodiče měli právě jeden z těch velkých domů. Přímo na hranici mezi polej a městem. Neustále jsme se tam scházeli, protože to tam bylo zábavné. Měli spoustu pozemků na ježdění čtyřkolek, výřivku, obrovský obývák, kde jsme sledovali sport nebo se dívali na reality show. Navíc jeho rodiče byli super. Mohli jsme tam pít, pokud jsme pak zůstali v domě. Byla to spousta zábavy. I když jsem se vždycky bála tmy a pořád se bojím, takže jsem po určité hodině prostě nechodila ven, protože tam bylo málo světla a nejbližší soused byl asi míli daleko. Při jízdě k jeho domu a zpět jsem vždycky cítila zvláštní energii, pokud to bylo pozdě v noci, ale nikdy se nic nestalo. Až jedné noci. Cesta tam byla dlouhá, klikatá dvouproudová silnice, lemovaná hustými stromy po obou stranách. A cestou se projíždělo kolem jednoho z největších městských hřbitovů. Samozřejmě skoro žádné osvětlení, jen sem tam pouliční lampa a velmi málo provozu. Už samo o sobě to působilo trochu děsivě. Přiznávám, že jsem tím úsekem často projížděla rychle, jen abych ho měla co nejrychleji za sebou. Tu konkrétní noc bylo dokonalé jarní počasí, takže jsem jela s otevřenými okny, poslouchala hudbu, bylo kolem 10. večer. Vyjížděla jsem z jedné zatáčky, když jsem musela prudce zabrzdit. Přímo přede mnou, asi 50 metrů daleko, byla rodina. Představte si úplně černou silnici, hustý les po obou stranách a jediné světlo z mých světlometů. Byla to rodina 3 nebo 4 lidí. Vysoká štíhlá žena, muž průměrné výšky a váhy, dítě s krátkými vlasy, nedalo se poznat podhlaví podle oblečení, obličej nebyl vidět, mohlo mu být kolem 8 let. A matka tlačila kočárek. Jejich oblečení vypadalo normálně, nebylo potrhané, ale ani nijak pěkné. Neměli žádné světlo, což znamená, že než jsem přijela, šli v naprosté tmě. Všichni byli otočení zády ke mně, kráčeli úplně tiše uprostřed silnice, stejným směrem, kterým jsem jela já. Stlumila jsem hudbu, abych slyšela, jestli mluví, ale nemluvili. Okamžitě se mi zježily chlupy na rukou. Zastavila jsem za nimi a chvíli jen čekala, až se pohnou. Zdálo se, že je moje přítomnost vůbec nezajímá. Ani se neotočili, ani se nepokusili uhnout z cesty. Měla jsem pocit, že jsem se zbláznila, nebo že se mi to zdá. Bylo to tak neskutečné. Než jsem stihla naplno zpracovat, co vlastně vidím a jak zvláštní to je, všichni najednou ve stejný okamžik přestali kráčet. A velmi pomalu se otočili směrem k mému autu. To mě vyděsilo k smrti. Upřímně jsem si ani nedala čas podívat se jim do tváře. Okamžitě jsem zařadila zpátečku a jela dozadu snad 20 vteřin, než jsem udělala otočku do protisměru. Málem sjela ze silnice a ujížděla pryč. Jediné, čeho jsem si všimla, bylo, že kočárek byl úplně prázdný. To je detail, který mi utkvěl v paměti nejvíc. Nikdy v životě jsem necítila takový děs. Do příjezdu na hlavní silnici jsem se snad 1000krát podívala do zpětného zrcátka, ale už jsem je nikdy nezahlédla. A vlastně už ani nikdy potom později. Ptala jsem se na to kamaráda a jeho rodiny, ale připadala jsem si jako blázen, podle toho, jak se na mě dívali. Když tenhle příběh vyprávím, dostávám vždycky jednu ze 3 reakcí. Buď si lidé myslí, že jsem úplně totální blázen, nebo že lžu, a nebo že se jim stalo něco podobného. Upřímně mi je jedno, jestli mi někdo věří. Byla to a pořád je nejděsivější věc, která se mi kdy stala. Myslím na to pořád. Buď to byla nějaká divná rodina, která chtěla někoho vyděsit, nebo to byla zástěrka pro pokus o loupež či útok. A nebo něco mnohem temnějšího. Ale budu si asi do konce života říkat, že to byla ta první možnost. Jen pro můj vnitřní klid. Upustila jste peněženku. Je 23:15 v noci a moje peněženka je v mé kabelce. Trochu zpátky do minulosti. Když mi bylo 19, bydlela jsem s mámou v přízemním domku na konci cesty, za kterou se rozprostíralo velké pole. Na jeho druhé straně vedla hlavní silnice.
Asi půl míle ode mě žil jeden pomatený farmář a zhruba míli na opačnou stranu stál v podstatě feťácký dům. Někdo tam kdysi bydlel, ale teď to byla schátralá barabizna. Ti feťáci ale byli většinou potichu. Kromě těch 2 domů jsme byli naprosto izolováni. V té době jsem pracovala na plný úvazek a zároveň chodila denně do školy. Jedna z mých hodin končila až ve 22:30, takže domů jsem se v ten den vracela většinou okolo 23:15. Jednou v noci jedu domů a všimnu si, že po cestě jde nějaký chlap. Měl žluté tričko a tepláky. Jeho oblečení si pamatuju, protože bylo úplně pitomé. Nebylo neobvyklé vidět na té cestě chodce, kvůli tomu feťáckému domu, ale instinktivně jsem na něj mrkla, když jsem projížděla kolem. Otočil se za mnou, usmál se a zamával. A to mě totálně rozhodilo. Takže jsem přidala plyn, ujela tu půl míli a zabočila na náš příjezd. Nervózní jako nikdy jsem zkontrolovala všechny dveře a okna a pak si sedla na gauč, abych jako paranoidní blázen sledovala, jestli ten týpek vůbec kolem domu projde. Jenže neprošel. A navíc, najednou s ním byl další chlap, oblečený v tmavém oblečení. Oba zabočili na naši příjezdovou cestu a začali se zabývat mým autem. Zkoušeli kliky, sahali na dveře, prostě to testovali. Ve spěchu jsem nechala mobil v autě, takže jsem se bála, že jdou právě po něm. Ale pak se ten chlápek v žlutém začal blížit ke vchodovým dveřím. Úplně jsem panikařila, takže jsem šla vzbudit mámu. Je téměř slepá a snažím se jí vysvětlit situaci, když v tom oba uslyšíme, jak se klika u dveří začíná pomalu otáčet. Naštěstí byl vchod zamčený bezpečnostním zámkem. Máma vstala, šla ke dveřím. A v tu chvíli ten týpek zaklepal. Posadila jsem se na opěradlo gauče, aby dobře viděla na něj i na toho druhého, který stál pořád u auta. Na terase svítilo světlo díky senzoru. Máma otevřela ústa a chlápek řekl: "Upustila jste peněženku." Řekl jsem mámě, že moje peněženka je u mě v kabelce, takže mu klidně sdělila, že peněženku mám, nikde nic nechybí a že je dost pozdě na to obtěžovat lidi klepáním na dveře. Pamatuju si přesně, co řekl potom, i když je to asi 6 let. Dobře, jen abyste věděla, já nejsem zlý člověk. Všichni 3 jsme zůstali úplně nehybní. Ani muž u dveří, ani ten v příjezdové cestě se nepohnul. Dokonce ani když se zaslo světlo z verandy. Pak zkusil otočit klikou znovu. Máma mi řekla, ať zavolám policii, zatímco ona půjde pro zbraň. Řekla jsem jí, že nemám telefon, protože je v autě. Tak šla do kuchyně pro svůj z nabíječky. Podala mi mobil a šla do koupelny, odkud koukala do zadního dvora a pak rychle zamířila do své ložnice pro revolver. S operátorem jsem začala popisovat situaci. Dívala jsem se na oba chlapy u auta a říkala, že nám tu stojí 2 podezřelí muži. Když se máma vrátila, řekla: "Jeden je i vzadu na dvoře." A to vysvětlilo, proč se dívala z koupelny. Zahledla ho už z kuchyně a šla se nenápadně ujistit, zda tam pořád stojí. Máma se postavila ke dveřím se zbraní v ruce a hlasitě zakřičela: "Jestli ještě jednou zkusíš tu kliku, otevřu dveře a prostě tě zastřelím." Bůh ví, proč to takhle řekla místo toho, aby prostě čekala na policii. Ale zabralo to. Oba chlapi se rozběhli po cestě pryč. Řekla jsem mi to a máma se hnala do koupelny. Ten třetí muž, který byl vzadu na dvoře, zřejmě viděl, jak jeho kámoši utíkají a startoval pryč také. Běželi směrem na ten feťácký dům. Policie prohledala náš dům i dvůr a pak šli k té drogové barabizně, kde našli 5 chlapů. Mezi nimi i toho v žlutém tričku. Předpokládám, že tam byli i ti ostatní. Všechny je zatkli, každý z nich byl z něčeho obviněný. Už se nikdy nic tak divného nestalo, ale byla jsem ještě dlouho nervózní. Dodnes kontroluji zamčené dveře každý den, i když už bydlím v mnohem lepší čtvrti. Omlouvám se, jestli jsem až moc stresovala, ale stejně, divní chlapi, kteří mi řekli, že jsem upustila peněženku, i když jsem ji měla u sebe. Doufám, že už je nikdy v životě nepotkám. Málem jsem svezl sériového vraha. Abych dal trochu kontextu, můj táta sloužil v armádě 21 let.
Po odchodu do důchodu jsme se přestěhovali do malého města ve střední Floridě. Po pár letech se začal nudit a i když jsme peníze nepotřebovali, protože měl důchod a máma pracovala jako účetní a dělala daně, chtěl si najít práci. Začal pracovat na různých čerpacích stanicích. A protože to bylo malé město, majitelům nevadilo, když jsem tam s ním občas pomáhal. Doplňoval chladící boxy a sem tam pípnutím markoval na kase, pokud jsem zrovna neprodával alkohol nebo cigarety. Tohle všechno se odehrálo na konci 80. a začátku 90. let. Samotný příběh se stal v roce 1990 a pamatuju si to přesně, protože to bylo krátce po mých narozeninách. V 15 letech jsem si právě udělal řidičák pro začátečníky. Táta mě nechával řídit do práce a zpět, abych nazbíral zkušenosti. Ve dne i v noci. Seděl jsem na svém obvyklém místě u stolku u okna. Měl jsem knihu, nohy nahoře na stole, plechovku koly a nějaké sušenky. Většinu večera jsem takhle trávil. Četl jsem, občas vyskočil obsloužit zákazníka nebo doplnit nápoje do chladničky. V jednu chvíli jsem zvedl oči, protože mě něco vytrhlo z pozornosti. Uvědomil jsem si, že parkovištěm směrem od dálnice přichází nějaká žena. Čerpací stanice stála přímo u hlavní silnice I-75. Sam o sobě to bylo divné. V naší oblasti skoro nikdo nechodil pěšky a už vůbec ne od směru dálnice. Myslel jsem, že se jí porouchalo auto a jde si zavolat odtahovku nebo o pomoc. Mýlil jsem se. Vešla dovnitř, chvilku se rozlížela a já měl od první vteřiny krajně nepříjemný pocit. Pak přišla k pultu a začala tátovi vyprávět nějaký příběh o tom, jak zůstala uvíznutá a potřebuje se dostat do většího města na sever od nás. Do Orlanda. To je důležité. Táta jí řekl, že pracuje a nikam jet nemůže. Ona se na něj otočila zády a místo něj se podívala na mě. Táta mi v tu chvíli věnoval výrazné rychlé ne hlavou. Byl jsem trochu zmatený, ale pak se ta žena otočila zpět a přímo se zeptala, jestli bych ji já mohl odvést. Táta jí odpověděl, že mám teprve učňák a nemůžu ji někam odvést a vrátit se. Normálně bych býval jel, i když to bylo technicky vzato nelegální, protože jsem už párkrát jel do města a zpět. Ale tentokrát jsem neřekl ani slovo. Táta se choval úplně jinak než obvykle. Normálně byl upovídaný, přátelský, ale k ní byl strohý, odměřený, skoro až nepříjemný. Později mi řekl, že z ní měl zlý pocit už od momentu, kdy ji viděl přicházet. Začala mu prostě nadávat a táta ji nakonec vyhodil. Praštila dveřmi tak silně, že jsem si myslel, že to sklo praskne. Pak se vydala zpět k dálnici a zamířila po nájezdu na sever. Uplynul téměř rok. Byl jsem ve svém pokoji pár dní před svými 16, když jsem zaslechl tátu, jak křičí z obýváku. Synu, okamžitě sem! Podívej se na to! Přiběhl jsem tam a táta ukazoval na televizi. Na obrazovce byla její fotka. Policejní mugshot. Poznal jsem ji okamžitě. Byla to ta žena z benzínky. Ukázalo se, že jsem málem svezl Aileen Wuornos, která byla o něco později usvědčena jako sériová vražedkyně a následně dostala trest smrti. Dodnes mě děsí, co se tenkrát mohlo stát. Tenkrát, když jsem omylem chodila se sociopatem. Trvalo mi mnoho let, než jsem se odhodlala tenhle příběh vyprávět. Ze strachu i ze studu. Sdílím ho dnes nejen jako terapii pro sebe, ale hlavně jako varování pro všechny. Buďte opatrní, s kým se seznamujete na sociálních sítích. V roce 2018 jsem se svým tehdejším manželem byla na konci velmi bouřlivého manželství. 3 roky jsme žili v polyamorním vztahu. To znamená v podstatě otevřený vztah, než jsem potkala tohohle muže. Jmenoval se Jess. Seznámili jsme se na online seznamce. Mně bylo 28, jemu 42. Velmi rychle jsme si padli do oka. Po pár týdnech psaní jsem souhlasila, že se setkáme v restauraci poblíž mého domu. Seděli jsme tam a povídali si celé hodiny, než jsem ho pozvala, aby poznal i mého manžela. Všechno proběhlo dobře. Zdálo se, že si rozumí. A tak jsme s Jessem začali chodit. Ten muž mě úplně okouzlil. Jess byl laskavý a pozorný. Nadšeně naslouchal každé maličkosti, kterou jsem měla na srdci.
Neustále se mnou vedl rozhovory a znovu mi dával pocit, že mě chápe a oceňuje. Obdivoval mě pro mou sílu a moudrost, skoro mě uctíval za to, kým jsem byla a kým jsem se stávala. Zahrnoval mě dárky, květinami a drobnými laskavými skutky. Jen proto, aby mi ukázal, že jsem v bezpečí, chtěná a milovaná. Nikdy předtím jsem nezažila vztah, který by působil takhle. Bylo to nádherné, jako bychom se hledali celé roky. Po prvních týdnech ale dostal záchvat kvůli mé polyamorní povaze. Řekl, že to ukončí, protože už se do mě začal zamilovávat a nedokázal snést představu, že mě sdílí s někým jiným. Stála jsem si za svým. Přijala jeho hranici a smířila se s tím, že ho musím opustit. Ten večer jsem odešla smutná, ale přesvědčená, že jsem udělala správnou věc pro nás oba. O týden později mi poslal květiny a kartu do práce. Prosil o další šanci a ujišťoval mě, že raději zkusí pokračovat, než aby to vzdal a jednou litoval. Přestože to bylo děsivé, chtěl se mnou být i nadále. Pokračovali jsme ve vztahu a bylo to stejně krásné. Dlouhé noci jsme trávili povídáním, smíchem, milováním i plánováním. Chodili jsme na místa a dělali věci, po kterých jsem vždycky toužila. V těch nejhlubších a nejintimnějších chvílích, kdy jsme jen mlčky seděli, sevřel mou ruku u své tváře a ohromeně se ptal, kde jsem byla celou tu dobu. Naše společné chvíle byly bez námahy. Zapadali jsme k sobě jako dílky pucle. Ale v srpnu 2018 mé manželství skončilo. Nevinou Jesse. V říjnu se můj manžel odstěhoval. Byla jsem tehdy bez peněz a věděla jsem, že si byt sama neudržím, takže najít spolubydlícího bylo nezbytné. Neměla jsem žádnou oporu ani známé, kteří by zrovna potřebovali bydlení. Jess nabídl, že se nastěhuje. I tehdy jsem váhala. Byli jsme spolu jen 4 měsíce a viděla jsem, že se všechno změní, když se k sobě nastěhujeme. Přesto jsem nakonec souhlasila. Byl ke mně tak úžasný. Jak špatné by to mohlo být? Na změnu, která přišla, jsem nebyla připravená. Bylo to doslova jako noc a den. Jess se najednou stal úplně jiným člověkem. Byl nesmírně ovládající, žárlivý a líný. Nic podobného tomu, koho jsem si myslela, že jsem poznala. Jeho chování vůči mně se postupně zhoršovalo. Setkávání s přáteli se stalo břemenem, ne-li nemožným, protože mi neustále bombardoval telefon výčitkami, že ho nechávám samotného. A když jsem se ho snažila zapojit, bral to jako obtíž a nepohodlí. Funěl a vzdychal, jako by i samotná představa, že dáme prostor někomu jinému než sobě, byla nesnesitelná. V prosinci 2018 jsme šli na vánoční večírek v mé práci. Dala jsem mu možnost, jestli chce jít nebo ne. Pro mě to nebylo nějak zásadní, zvlášť když už jsem věděla, že nesnáší pocit nátlaku v sociálních situacích. Pozvala jsem ho jen proto, že mi opakovaně říkal, jak je pro něj důležité být součástí mého společenského života. Celý měsíc předem tvrdil, že nepůjde. Brala jsem to jako introvertní povahu a nenutila ho. Ujistila jsem ho, že bude vítán, pokud se rozhodne jít, ale že se nemá cítit povinen. O to víc mě překvapilo, když si to na poslední chvíli rozmyslel a trval na tom, že půjde. A ještě víc mě šokovalo, když jsme tam dorazili a on se choval, jako by tam vůbec nechtěl být. Všichni tam byli neuvěřitelně přívětiví a zahrnuli ho do oslav i rozhovorů. On však celou noc prakticky jen bručel nad celou věcí, mumlal urážky pod vousy, kritizoval každý detail večírku, jako by tam být bylo naprosto hrozné utrpení. Nikdo si vlastně nevšiml jeho tichého šeptání a stížností. V jednu chvíli, po pár sklenkách vína, se má přímá nadřízená naklonila k Jessovi a začala ho chválit. Byli jsme si velmi blízcí, takže dobře věděla, čím jsem si prošla se svým ex-manželem. Jsem tak šťastná, že ho máš, pronesla přes víno. Je tak krásné vidět tě konečně šťastnou a oceňovanou. Jess se na tu poznámku okamžitě ušklíbil a rychle odsekl. Ty mě vůbec kurva neznáš. Upřímně jsem nevěřila vlastním uším. Byla to ta chvíle, kdy se čas zastaví a vy si říkáte, že jste to snad nemohli slyšet správně. Seděla jsem a přemítala o tom, než další lehkovážná interakce s Jessem způsobila, že na mě najednou vyštěkl skrz zatnuté zuby.
Přestaň už, sakra. To mě spustilo a já to nezvládla. Vytáhla jsem ho ven a zeptala se ho, co má za problém. Otevřeně jsem mu vytkla jeho chování a řekla mu, že jestli se bude takhle chovat, může klidně odejít. Že pokud tam nechtěl být, měl zůstat doma. Nakonec pronesl jakousi polovičatou omluvu a vrátili jsme se dovnitř, abychom večírek dokončili. Pamatuju si cestu domů té noci. Zíral jsem do temného okna na nic konkrétního, v tichém znepokojení. Jediná myšlenka, která mi běžela hlavou, byla: možná jsem to pokazila. Tohle všechno začalo pomalu, samozřejmě. Mávání rukou nad mými zkušenostmi nebo jejich zneplatňováním kvůli mému věku, že prý své zážitky dramatizuji, protože jsem mladá a tak podobně. Muž, který ještě před 6 měsíci oceňoval mé trauma a zkušenosti až do krajnosti, teď pokaždé, když jsem začala vyprávět příběh nebo se snažila cokoliv sdílet, třeba i jen plánovat jídla na další týden, otevřeně dával najevo podráždění, jako bych narušovala jeho čas a pozornost. Než jsem se nadála, začal na mě vyjíždět kvůli každé maličkosti. Když jsem se ptala, jaký měl den, nebo povídala o svém, agresivně to utnul. Proč se mě na to pořád ptáš? Nechci doma řešit práci. O tvou práci se fakt nezajímám, je to prostě práce. Než jsem se nadála, nemohla jsem mu ani přinést talíř se snídaní, aniž by na mě vyjel. Bylo to, jako by mě testoval. Když jsme s Jazzem začali chodit, naprosto odmítal mluvit o většině svých ex. Nechtěl jej jmenovat ani rozebírat problémy či poučení. Tvrdil, že na tom nezáleží, že už nejsou v jeho životě z nějakého důvodu. Stejné vysvětlení používal i vůči mým bývalým, včetně mého tehdejšího manžela. Jakmile jsem zmínila kohokoliv z našich ex, stal se neuvěřitelně podrážděným, ponižujícím a celkově velmi agresivním. Bral jsem to jako problém věkového rozdílu. Mám totiž tendenci se vracet k minulosti. I jako jeho nejistotu a hrozbu pro život, který se snažil budovat. Ale potom, co se ke mně nastěhoval a téma ex se několikrát stalo horkým, začal je sám zmiňovat. Hlavně jejich vzhled. Víckrát mi řekl, že by se mnou tenkrát nikdy nechodil a že mám štěstí, že snížil své standardy. Nevěděla jsem, co na to říct. Smála jsem se tomu. Pak začal narážet na můj vzhled a obvinovat mě. Kvůli izolaci jsem se přestala starat o sebe. Přibrala jsem a většina oblečení, ve kterém jsem se kdysi cítila skvěle, mi už neseděla. A protože byl Jazz neupřímný ohledně své finanční situace, neustále potřeboval peníze, sem a tam, takže jsem byla skoro pořád bez peněz i já. Následující léto se stala hrozná tragédie, když jsme byli spolu. Dostala jsem zprávu, že dobrý přítel ze školy umění si sám prostřelil hlavu, když byl pod vlivem LSD. Celá naše třída byla zdrcená. Byl bez pochyby nejlepším fotografem ze všech a jedním z nejlaskavějších lidí, jaké jsem kdy poznala. A protože jsem sama LSD dobře znala, zasáhlo mě to. Jazz však nebyl vůbec podpůrný. Prakticky to okamžitě odbyl. Takový je život. To má za to, že si zahrává s LSD. Byla jsem ohromená tak necitlivou reakcí a ještě víc později, když mě začal vyslýchat ohledně mého vztahu s tímto kamarádem. Ptával se, když jsem s ním naposledy mluvila. Ty toho chlapa už ani neznáš, tak co na tom záleží, řekla jsem mu. Poprvé jsem se s Jazzem rozešla poté, co mi volal do práce záchvatu steku. Byla jsem zaneprázdněná, takže jsem nemohla hned odpovědět. Když jsem se konečně dovolala zpět, přivítal mě s obrovským hněvem. Venku byla bouřka a jeden z mých psů měl kvůli bouři a separační úzkosti záchvat. Nebylo to poprvé a Jazz dobře věděl, že v těch chvílích potřebuje péči. Proč kurva nezvedáš telefon? Zvedneš ho, když ti volám, je mi jedno, kde jsi. Pokračoval několik minut, nazýval mě mizernou přítelkyní a vyčítal mi náhlý odstup a nedostatek komunikace, zatímco jsem byla v práci. V tu chvíli jsem byla hotová a vybuchla. Pustila jsem se do něj kvůli všemu. Hlavně kvůli tomu, že mi způsobuje problémy v práci. Řekla jsem mu, že být v mém životě je privilegium a jestli se každý den probouzí s tím, že mě nenávidí, pak vůbec nechápu, proč se mnou je. Řekla jsem mu, že očekávám, že si zbalí věci a odejde.
Vždycky totiž hrozil, že se vrátí ke svým starým spolubydlícím, kde pro něj bylo ještě místo. Nechtěla jsem, aby tam byl, když se vrátím domů, a mohli jsme si domluvit čas, kdy si přijde pro zbytek věcí. On to ale naprosto odmítl. Najednou se začal stavět do role oběti. Tvrdil, že nemá kam jít. Jak se opovažuješ mě nechat se do tebe zamilovat? Jak se opovažuješ mě seznámit se svým otcem a pak mě odkopnout? Vyčítal mi. Moje manažerka a její manžel mě ten večer nakonec doprovodili domů, protože se báli o mou bezpečnost a nabídli mi, že u nich pár dní zůstanu. Nikdy nezapomenu na tu scénu, co se potom stala. Moje šéfová stála vedle mě a sledovala, jak tenhle 42letý muž klečí přede mnou na kolenou, prosí o milost a o komunikaci. V jednu chvíli se dokonce omotal kolem mých nohou a brečel na nich. Nemůžu uvěřit, že se tohle děje. Ona je láska mého života a víte to. Plakal směrem k mé šéfové. Nemohl jsem uvěřit tomu, co vidím. Byl to naprostý opak bezcitného člověka, se kterým jsem trávila své dny. Setřásla jsem ho ze sebe a vrátila se do domu, abych si vzala dost věcí na pár dní a všechny cennosti, které mě napadly. Trvalo to pár dní, ale asi po týdnu začal Jess bombardovat můj telefon omluvami. Jednu za druhou. Najednou byl znovu tím mužem, kterého jsem kdysi poznala. Plný pokory a sebereflexe. Uznal, jak hrozně se ke mně choval a posílal mi dlouhé a promyšlené zprávy, kde analyzoval své vlastní chování, odkud pramení a jak ví, že se musí změnit. Vzala jsem ho zpět. Jako hloupá, zoufalá holka jsem ho vzala zpět. Nebylo to ale dlouho, než mě začal obvinovat z našeho rozchodu. Tvrdil, že moje panika poškodila jeho vztah s lidmi v mém životě a dával mi jasně najevo, že je mojí povinností to napravit. Krátce na to se mi porouchalo auto na čerpací stanici poblíž domova. Byli tam velmi milí lidé v autě vedle mě, kteří mi přišli na pomoc a podívali se pod kapotu. Nějaký chlápek se ukázal jako automechanik, takže měl docela dobrou teorii, co by mohlo být špatně. V tu chvíli jsem už zkoušela kontaktovat Jesse, abych mu řekla, co se děje a kde jsem. Brzy měl končit v práci, takže mi řekl, ať počkám, že přijede. Mezitím ta laskavá dvojice zůstala se mnou a dělala mi společnost. Jess dorazil asi za 15 minut. Úplně ignoroval pár, který mi pomohl. Muž mi podal papírek se jménem a telefonním číslem a vysvětlil, co si myslí, že je s autem. Jess ho ale okamžitě přerušil. Říkal jsem, že je v pořádku, vyštěkl. Viděla jsem koutkem oka, jak se žena stáhla a nastoupila do auta. Atmosféra se okamžitě změnila. Jako bych to už někdy zažila. Ten chlap zůstal stát a obrátil se ke mně, zatímco Jess odešel do obchodu. Viděla jsem, že je zjevně znepokojený. Jste v pořádku? Zeptal se mě ten muž tiše, skoro šeptem. Nemusíte odpovídat, ale jestli budete něco potřebovat. Podíval se na číslo na papírku v mé ruce a významně na mě kývl. Pak nasedl do svého auta a odjel. Na tu dvojici jsem od té noci myslela nesčetněkrát. Všechno se vrátilo zpět do starých kolejí. Jako by se náš první rozchod nikdy nestal. Stejné chození po špičkách, stejná bolest a jestli něco, bylo to ještě horší. Náš vztah byl trvale poškozený. Kdybych nebyla tak dramatická, kdybych neutekla, možná by Jess nemusel tak tvrdě bojovat o respekt v mém životě. Jednou jsme se pohádali. Ani si nepamatuju kvůli čemu. Ale musela jsem vstávat brzy do práce, takže jsem hádku přerušila, abych se vyspala. Když jsem si lehla, slyšela jsem, jak se zapnul televizor. Mám soundbar, takže hlasitost může být hodně vysoká. Jess ji začal zvyšovat víc a víc. Daleko za hranici, kterou jsem kdy použila. I na večírcích. Stěny se třásly pod ohlušujícím zvukem televize. Jess se pak začal hystericky smát. Smíchem šíleným, plným vzteku, jako by ho něco na obrazovce pobavilo. Ležela jsem v posteli naprosto vyděšená. Věděla jsem, že je to špatné, ale teď jsem se opravdu bála. Vstala jsem a požádala ho, aby to stlumil. Ušklíbil se. Budu koukat na televizi, kdykoliv sakra chci. A zesílil to ještě víc. Připadala jsem si jako v hororu. Začala jsem plakat, prosila ho, ať mě nechá spát. Začal mě zesměšňovat a nadávat mi, že brečím. No páni, chudinka zase brečí. To je tvoje karta, že jo? Brečení.
To znovu rozpoutalo hádku. Začal na mě křičet, následoval mě do ložnice a najednou udeřil do dveří sotva pár centimetrů od mé hlavy. Jeho oči byly černé, podíval se mi přímo do očí a dal mi jasně najevo chladnou a nepřátelskou zprávu. Příště už nemine. Celá jsem se sesypala, dostala jsem panický záchvat. Můj ex-manžel měl problémy s násilím. Že zvěděl, že všechny naše předchozí pronájmy, kdy jsme bydleli, měli díry ve zdech a dveřích kvůli jeho neschopnosti zvládat emoce. Ale nikdy mě neuhodil, ani se k tomu nepřiblížil. Teď jsem se zhroutila na zem, cítila se bezmocná, uvězněná a vyděšená, zatímco mi hlavou běžely zběsilé myšlenky. Jess mě dál zesměšňoval a vysmíval se mému stavu. Většina té hádky je pro mě rozmazaná, ale skončila náhle, když mi pohrozil, že dá moje číslo sociálního pojištění na dark web. V tu chvíli ve mně zbyl už jen boj. Zatemnila se mi mysl a vybuchla jsem. Řvala jsem na něj, ať vypadne. Cítila jsem se zběsilá a nebezpečná, když jsem jako šílená ječela, aby opustil můj domov. Bylo to u konce a já to konečně ukončila na dobro. Kontaktovala jsem svou pronajímatelku a vysvětlila jí, co se děje. Jess ji také kontaktoval a snažil se jí namluvit, že se stěhuji a pokusil se převést nájemní smlouvu na své jméno. Naštěstí jsem byla o několik kroků před ním, takže mu to nevyšlo. Pronajímatelka mě okamžitě kontaktovala. Osobně přišla, vyměnila mi zámky, dala mi kontakt na policistu poblíž pro případ, že by se Jess znovu objevil a na měsíc mi snížila nájem. Jsem jí navždy vděčná za tyto prosté skutky laskavosti, které dalece přesahují cokoliv, co bych kdy očekávala od pronajímatelky. Trvalo týdny, než mi Jess přestal posílat zprávy. Jediný důvod, proč jsem ho neblokovala, byl strach, že by se objevil u mého domu. Ačkoliv jsem měla kontakty pro ochranu, věděla jsem, že raději dostanu denně omluvné video, než abych mu musela řešit přímo na prahu dveří. Takže to nějakou dobu pokračovalo. Stejné chování jako dřív. Přehnané projevy lásky, sliby, zoufalé hledání slabého místa, kde bych ho mohla pustit zpět. Ale ignorovala jsem to. Trvalo to týdny, než to konečně vzdal. Odešel důstojně s odvážným prohlášením, že mě bude vždy milovat. Nechala jsem to bez odpovědi. Iluze byla zničena. Trvalo mi několik let, než jsem se znovu poskládala dohromady. Pokud samotný rozvod nestačil, tohle mi definitivně vzalo důvěru v sebe samu. Dodnes nechápu, jaký byl jeho konečný plán. V jedné z našich posledních diskuzí jsem se ho zoufale zeptala, co se stalo s tím mužem, do kterého jsem se zamilovala. Jess se mi podíval přímo do očí. Ušklíbil se a řekl: ten chlap neexistuje. Řekl jsem ti to, co jsem musel, abych tě dostal pryč od toho blbého manžela, se kterým jsi v tu dobu byla. Jsi prostě hloupá a nadletěla jsi na to. Prosím vás, dávejte si sakra velký pozor, s kým se na seznamkách potkáte. Nikomu nepřeju, aby si musel prožít to, co já. Myslím, že někdo žije v mé kůlně. Nadpis říká všechno, ale zároveň nic. Poslední dobou si doma všímám něčeho zvláštního. Jakoby tam se mnou bylo ještě něco jiného, kromě mé ženy a našich 2 psů. Ale nedokázal jsem to přesně pojmenovat. Až do dneška. Pro kontext. Žiju v dvojdomku. Sdílíme pozemek s jedním klukem, kterému je kolem 20. Má svůj vlastní dům, my máme náš, ale společně používáme prádelnu, která vede na naše zadní dvorky, oddělené plotem. Začalo to asi před 2 měsíci, když mi ten kluk poslal zprávu. Hej, jen pro info, někdo mi ukradl kolo ze zimní zahrady. Bylo to extra děsivé, protože aby se tam někdo dostal, musel by přelézt cihlový plot obklopený keři a pak to kolo přehodit přes. Nebo by musel mít obrovskou odvahu a prostě ho vynést předními dveřmi, když jsme nebyli doma. Tak či tak, necítil jsem se dobře a začal jsem víc bát na zamykání dveří. O pár týdnů později jsem pustil psy na dvorek a jeden z nich začal čmuchat kolem kůlny. Nic zvláštního. Ještěrky se začaly objevovat s teplem, asi jen jednu pronásledoval pod dveře. Nakonec jsem je dostal dovnitř a moc nad tím nepřemýšlel. Do kůlny skoro nechodím. Není s ní problém.
Jen je trochu stranou a já nejsem typ, co by tam trávil čas. Používáme ji spíš na skladování. Kufry, nábytek, který se nehodí do domu, kempovací věci, prostě nudný předměstský sklad. Vyjdeme tam tak 3krát do roka. Po 18 dnech, kdy psi byli pořád zvědaví na kůlnu, jsem se rozhodl podívat, jestli tam není třeba had nebo něco podobného, protože to nechtěli nechat být. Nebyl tam žádný had, ale to, co jsem našel, mě doslova přimělo trochu se počůrat. Jen pár kapek. Uvnitř kůlny bylo kolo, které mému sousedovi nedávno ukradli. První myšlenka byla: do prdele, moje žena je kleptomanka a tak sousedovi ukradla kolo. Ale rychle jsem to vyloučil. Ona kolo ani nemá ráda. Pak mě napadlo, že soused si bude myslet, že jsem zloděj já. Vždyť je to v mé kůlně. Jak bych to vysvětlil, kdyby to zjistil? Navíc jsem mu chtěl kolo vrátit. Pokračoval jsem v prohlídce a našel jeden z našich spacáků. Rozbalený, ale zmačkaný za krabicí. Uvnitř bylo asi $20 v drobných bankovkách. Byl tam také pytel na odpadky plný obalů od jídla. Nakonec moje mysl přijala to, co nejdřív odmítala, a spojila si to dohromady. Někdo, koho neznám, žije v mé kůlně. Nebo tam aspoň byl. Možná ho vyplašili moji psi, nebo tam spí každou noc a přes den odchází. Pokud by se nechtěl vrátit, proč by tam nechal peníze? Nechal jsem všechno tak, jak jsem to našel a přemýšlel, co dál. Ten člověk se musel dostat dovnitř přes náhradní klíče, které mám schované na dvorku. Vzal jsem je dovnitř a zamkl. Doufám, že ten, kdo to je, pochopí vzkaz a půjde pryč. Zítra nainstaluju kamery. Budu vás informovat, jestli se něco stane. Prosím, držte palce, aby to nebyl nějaký šílenec. Setkání s možným sériovým zabijákem v Maine. Ani pořádně nevím, jak začít. A možná bude můj nadpis dávat větší smysl až po přečtení mé zkušenosti. Pokusím se být co nejstručnější a nejjasnější. Bylo to pravděpodobně v létě 2004. Moje rodina měla jet na dovolenou do Kennebunkportu v Maine. Můj otec uvízl na jednání, takže měl přijet z Manhattanu až o pár dní později. Moje máma chtěla jet autem. Tehdy mi to přišlo hrozně otravné, ale neměli jsme na výběr. Já, bratr a sestra jsme se naložili do auta a vyrazili. Bylo mi asi 14 let. Cesta proběhla bez problémů, ale kvůli různým zdržením jsme dorazili mnohem později, než bylo původně plánováno. Kvůli tomu už majitelé domu, který jsme si pronajímali, šli spát a nemohli jsme se k ním dostat pro klíče. Zní to jako hrozné plánování, ale prý byli dost striktní ohledně časového rámce pro vyzvednutí klíčů. Máma se rozhodla, že chce humra, takže jsme šli do jedné z našich oblíbených restaurací. Zavolala tátovi, jestli by nám z New Yorku mohl zkusit rezervovat hotel v Kennebunkportu, zatímco jsme jedli. Užívali jsme si humra, když k mámě přišel nějaký muž a začal si s ní povídat. Myslel jsem si, že je to jen přátelský místní, který navazuje konverzaci. Během toho mámě volal táta, takže se omluvila a šla s ním mluvit. Ukázalo se, že všechny hotely jsou na tu noc plně obsazené, což se dalo čekat, byla vrcholná sezóna. Plán tedy byl, že pojedeme do nejbližšího města a najdeme si tam nějaké ubytování, dokud si nebudeme moct vyzvednout klíče od našeho domu. Ten místní ale očividně poslouchal mámin rozhovor a když skončila, vrátil se k nám. Chci říct, že na něm nebylo nic nápadně divného. Byl upravený, čistě oblečený, nenápadný, zapadal mezi ostatní hosty. Řekl mámě, že má velký dům s velkým penzionem, kde bychom mohli přespat a jeho manželce by to nevadilo. Moje okamžitá reakce byla: ani náhodou. V životě bych nespal v domě nějakého cizího chlapa v temném strašidelném Maine. Bez urážky vůči lidem z Maine, ale ulice tam v noci působí dost děsivě. Máma si ale dala práci s ověřením, že je ten muž v pohodě. Řekl, že pracuje ve financích a protože máma byla investiční bankéřka, povídali si dost na to, aby usoudila, že si nevymýšlí. Zavolal jsem tátovi hystericky. Ten mi řekl, že přeháním, že se musím naučit víc vycházet z města a přijmout, že někdy jsou lidé prostě milí. Takže jsem s bratrem a sestrou nasedli do auta a následovali toho muže k jeho domu. Penzion byl opravdu pěkný, plně zařízený, ale postele byly zvláštně umístěné.
Byly tam 2 ložnice a místo, aby postele stály uprostřed, symetricky, byly přímo pod oknem, v každém pokoji. Působilo to divně. Chystali jsme se jít spát, když máma uslyšela zaklepání na dveře. Byl to ten muž. Řekl, že jen přišel zkontrolovat, jestli jsme se zabydleli. Fajn, milé gesto. Asi o půl hodiny později se ale vrátil znovu, aby nás zkontroloval. V tu chvíli mu máma řekla: díky, jsme v pořádku. Ráno se zastavíme u domu, abychom poděkovali. O dalších 30-45 minut později jsem nemohl spát. Byl jsem vyděšený. Uslyšeli jsme šustění, což bylo zvláštní, protože penzion nebyl u stromů ani keřů, které by takový zvuk mohly způsobit. Viděl jsem mámu, jak je vzhůru a jak očima ukazuje směrem k oknu. Dodám, že žádné okno nemělo závěsy. Muž řekl, že jeho žena je právě v procesu dekorace domu. Když jsem se podíval, stála tam mužská postava. Jen tak stála. Myslel jsem, že dostanu infarkt. Nevím, jak dlouho tam byl, než odešel. Máma chvíli počkala a pak nám řekla, ať si zbalíme věci. Neblafovala. Měli jsme tátu na telefonu. V tu chvíli se na mámu rozčiloval kvůli něčemu, ale neslyšel jsem to pořádně. Máma řekla, že dá věci do auta a máme ji následovat. Bylo kolem 2 ráno. Když jsme nasedli do auta, zajeli jsme před hlavní dům, aby máma mohla vrátit klíč, poděkovat a zmizet. Ale když jsme přijeli, všechny světla byla zasnutá. Nejen zhasnutá, vypadalo to, jako by tam nikdo nebyl. Žádné světlo na verandě, žádná lampa v okně. Úplná tma. A obě auta byla pryč. Jeho i to, které jsme považovali za auto jeho manželky. Po tomhle máma už dost znepokojená řekla, že odjíždíme. Dojeli jsme k bráně na konci příjezdové cesty. Ta byla zamčená visacím zámkem zevnitř. Nebyla to nějak pevná brána, takže táta řekl: sešlápni to. Jeli jsme velkým SUV, takže jsme ji prorazili a odjeli. Jeli jsme rovnou zpět do New Yorku. Celou cestu jsme nepromluvili ani slovo. Nikdy jsme se do Maine nevrátili a moji rodiče o tom odmítají mluvit. Jednou jsem se na to zeptal příbuzného, když byl opilý. Řekl mi jen: rodiči ti neřekli, že skuteční majitelé toho domu byli v tu dobu na dovolené. Předpokládám, že máma nebo táta to potom řešili s místními úřady a zjistili to, ale mě o tom nikdy neřekli. Asi pro klid na duši. Nevím, kdo ten muž byl, nebo co měl tu noc v plánu. Teď už to ale radši ani vědět nechci. Omlouvám se za dlouhý příspěvek. Jen jsem se snažil být důkladný. A to je, přátelé, konec dnešních děsivých, skutečných příběhů z Redditu. Doufám, že se vám video líbilo, protože tyto příběhy byly opravdu zajímavé a jak jsem říkal, všechny jsou pravdivé, což je podle mě dělá ještě děsivějšími. Dejte mi vědět do komentářů, co se vám na videu líbilo a co naopak ne, abych to mohl vylepšit. Moc děkuju, že jste se dívali až do úplného konce. Pokud jste ještě videu nedali like, prosím, udělejte to. Hodně mi to pomáhá, taky mi prosím hoďte odběr. Mějte se, uvidíme se zase příště.